V předchozím videu jsem slíbil, že ukážu základní hmaty a základní stupnice na saxofon, taky krom alt saxofonu pro tenor saxofon, abyste mohli hrát se mnou a znělo vám to stejně pro vás tenoristy nebo teroristy. Saxofon hmaty má úplně stejný, ať je to altka, tenor, bariton nebo soprán. Liší se trošku rozpětí těch klapek. Jsou samozřejmě ruce dál od sebe, protože je saxofon delší a i ty klapky jsou malinko dál od sebe a samozřejmě mají nastavenou trošku jinou tuhost, což není ani tak tím, že to je tenor, ale že to je saxofon jiného výrobce, který je trošičku tužší, jak jsem říkal, Tomana z Číny než Yamaha. Takže tóny na saxofon jinak jsou stejné, akorát jinak znějí v jiné výšce, ale jinak se značí noty stejně. To znamená, prázdný saxofon bez zmačknuté jediné klapky zní tón, psaný tón cis. Pokud vám tenor zní jinak než mě, tak to bude tak tím, že jste jinak naladěni, že nejste správně naladěni, protože já jsem ladil podle ladičky. Zase ladění stejné, podle toho, jak hodně zasunete hubici na korek, tak zkrátíte, tím pádem tón zvýšíte, pokud prodloužíte nástroj, tak tón snížíte. Takže ideálně s ladičkou nejprve naladit, abyste hráli stejně jako já. Tóncis. A jdeme na mačkané tóny. C, prostředníček a prostřední klapka, H, A, G. To jsou všechny tóny, ty základní, bez křížku a Bček, které můžete zahrát levou rukou, stačí vám k tomu tři prsty. C, H, A, G. Jak jsem říkal u altky, snažte se prsty nezvedat z klapek, nechat je položený a klapku jenom domačkát. Já tady prsty zvedám proto, aby bylo vidět, které klapky mačkám. Takže jedeme. Bez zmačknutí tón cis, C, H, A, G. Zahrajeme postupně všechny tóny. Naposled. Tak, teď sklopíme kameru, aby bylo vidět i na ruku pravou. Na pravé ruce nemačkám-li nic a mám-li zmačknuté všechny tři klapky na levé ruce, zní mi tón G, to jsem říkal. Ve chvíli, kdy zmačknu první klapku, ozve se tón F. Další snížení na tón E, další na tón D. A tady na té kolíbce pro malíček ta horní klapka dělá křížek k tomu tónu D, čili z něj dělá dis, nebo sníží E na S. A ta spodní kolíbka pro malíček mě zavře ty nejhlubší klapky na saxofonu a dostanu se na tón C. Kdybych chtěl hrát ještě hloub, tak už musím zavírat ty klapky, které jsou na té ohnuté straně saxofonu a ty zavírám potom malíčkem tady na té kolíbce. Ale k tomu až někdy příště. Ono ty hluboké tóny jednak se špatně rozehrávají začátečníkům a jednak se ani moc nepoužívají. Takže si teď zahrajeme celou stupnici od tónu C, H, A, G, F, E, D a C. Je možný, že mě ty spodní tóny od E dolů nebudou znít a je to proto, že nemám ještě na tenora 100% nátisk. Navíc jsem změnil hubici a plátek, abych měl stejnou hubici a plátek na altku i na tenora, tak jsem pořídil Daddario Select Jazz hubici
s otevřením 7, což už je relativně pokročilé otevření pro pokročilé hráče, a já na tenora hraju necelý půl rok, na altku 14 dní, takže některé tóny mě ještě půjdou špatně a můžou mě špatně znít, ale je dobrý cvičit na trošičku těžší a složitější hubici, která mi ovšem vydrží a se kterou vím, že budu moct hrát dalších několik let. No, bylo potřeba na foťáku vyměnit baterku, protože došla, takže můžeme pokračovat. Jak jsem říkal, hluboké tóny. Je dobrý na ty hluboké tóny sjet postupně, začít na těch vyšších, než zahrát nejprve ty hluboké tóny od spodu. Je dobrý ten hluboký tón zahrát tak, že si ho zkusíte zaspívat. My začneme na tom tónu, co je nahoře, a budeme jakoby zpívat stupnici směrem dolů. No, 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 no. Když chcete zaspívat ten hluboký tón, tak musíte otevřít krk, aby vám zněl. Potom vlastně i stejně fouknete do saxofonu a v tu chvíli vám bude ten tón znít správně. Takže pojďme na to, sjedeme si celou stupnici C, H, A, G, F, E, D a spodní kolíbka C. Slyšet, že od toho tónu F ty tóny už nebyly tak silný, a je to tím, jak jsem říkal, že mám těžkou hubici s velkým otevřením a relativně tvrdý plátek. Teď hraju na ležér 2,5, což je plastový plátek z takového speciálního plastového materiálu. Je to plátek, který vydrží hodně dlouho a na cvičení úplně ideální, protože ho není potřeba mokřit. Hubice mám stejný na altku i na tenora a plátky taky. Používám 2,5 v tuhle tu chvíli a hubici s otevřením 7. Proto ještě, aby zazněly ty hluboký tóny, tak je dobrý trošičku povolit ten nátisk, aby plátek měl možnost rezonovat a vibrovat, protože ty vibrace jsou potom pomalejší a ten rozvibrovat ten plátek je k tomu potřeba více vzduchu, takže počítejte s tím, že na těch hlubokých tónech je potřeba více fouknout, více vzduchu bude i procházet tou hubicí, aniž by se ozýval tón. Takže není to o tom, že více stisknete, aby vám zněl hluboký tón, ale naopak spíše povolíte nátisk a snažíte se poslat skrz nástroj a skrz hubici víc vzduchu. Teď jsem tu stupnici zahrál bez frázování. Frázování se dělá jazykem, a to tak, že špičkou jazyka zavíráte a otvíráte přívod vzduchu do hubice, čili znemožníte plátku, aby vibroval. Dělá se to tak, že špičku jazyka položíte na špičku plátku nebo těsně pod špičku plátku ze spod, a na slabiku ta, da nebo ga, spíš pro začátek používejte slabiku ta, tak na tu slabiku ta, jako kdybyste říkali ta, tak budete postupně zacpávat a uvolňovat špičkou jazyka špičku plátku. Vidět to není, bohužel se to nedá ukázat, protože do pusy nikomu vidět není, ale myslím si, že na to přijdete, když dáte hubici správně do pusy a jazykem budete zastavovat přívod vzduchu při foukání do nástroje, tak časem na to přijdete a najdete si optimální polohu,
kdy vám ten tón bude nejlépe se rozeznívat a nejlépe ho utlumíte. Tu stupnici tady jsem zahrál předtím legato a teď ji zkusím s tím frázováním, to znamená synchronizovat tu slabiku ta a jazyk spolu s prsty. Co se mi stává, co slyšíte, že mě některý ten tón přefoukne do oktávy? Je to proto, že nedostatečně otevřete hrdlo, že se snažíte jakoby zahrát ten vyšší tón a on vám sám přefoukne a nedostanete se na ty hluboký tóny. Teď držím tón C, to znamená všechny klapky zavřené a můžu zahrát to hluboké. Teď nevím, jestli se mi to podaří. Podaří. A aniž bych měnil cokoliv dalšího mačkal, tak zahraju i to vysoké C. A to jenom tím, že změním nastavení hrtanu, hrdla a přidám trošku víc nátisku a víc vzduchu. Aniž bych měnil prstoklad a otvírání, zavírání klapek, tak se mění o oktávu výška tónu. Je to tím, že ten nástroj přefouknu a ta spodní oktáva už nezní. Toto je mimochodem dobré cvičení, ať už hrajete na altku nebo na tenora, se zavřenými klapkami ten tón přefukovat. Tím si krk a hrdlo a celý vlastně dechový ústroj zvykne na to, jak zahrát ten hluboký tón a jak ho nastavit a jak zahrát ten vysoký. Je to stejné, jako když se učíte zpívat. Taky to nejde ze začátku, taky vám dělá problém nasadit ten správný tón. A u hry na saxofon je to samé. Chce to cvičit, cvičit, cvičit. Vidíte, že mi prsty z klapek vůbec nechodí, nezvedají se, ani neuhýbají. Je potřeba se učit nechávat prsty na klapkách jakoby přilepené, nezvedat, neuhýbat, protože jen tak potom budete schopni hrát rychle. Legato a teď sfrázování. Vidíte, že ani po půl roce to není úplně plynulé a v těch rychlejších pasážích už s tím mám problémy. Je to tím, že na cvičení nemám moc času. Takže chce to opravdu aspoň půl hodinky denně a pak se za půl roku můžete dostat takhle daleko. Ještě umístím tento víkend na YouTube videa první písničky, prvního coveru, který jsem udělal od Christiny Perry. Tak doufám, že se na ně podíváte, že dáte like a že uvidíte, jak se vlastně po půl roce dá na nástroj naučit. Ten cover jsem udělal jak na tenor, saxofon, tak i na tu altku, abyste viděli a slyšeli hlavně rozdíl ve zvuku. Je to nahrávaný do Presonus Studia ve dvou vrstvách, protože tam jsou ve dvou pasážích takové krátké dvojhlasy, takže jsem si to nahrál ve vrstvách, aby to opravdu znělo dvojhlasně. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a jak jsem říkal, tak příštím videu si ukážeme, jak hrát horní oktávu. Pro ty zvědavce je to úplně jednoduchý, hrajete ji stejně jako tu spodní, jen přidáte přefukovou klapku. To znamená, palcem levé ruky stisknete tuto klapku a jinak hrajete stejné tóny a tóny vám znějí oktávu výš. Názorně předvedu, nejprve tu hlubokou oktávu, pak pojedu nahoru a přejdu o oktávu výš. Takže jedeme C-dur nejprve dolů.
C je zahrané s klapkou. Vlastně zahrajete C bez přefukové klapky, bez oktávové, pak, abyste se dostali z C na další tón, kterým je D, stisknete tuto klapku, zavřete všechny díry, kromě toho spodního C, a zahrajete tím pádem D o oktávu výš. Takže přechod z C z první oktávy do D ve vyšší oktávě je tak, že zavřete všechny klapky a k tomu palcem stisknete přefukovou klapku. Názorně předvedu jenom přechod z C do D. Tento přechod mě dělal hodně problém, protože mozku chvilku trvá, než si zvykne na to, že když chce zahrát vyšší tón, tak musí zmačknout další klapky. Přitom, když hrajete v té základní oktávě, tak čím mačkáte víc klapek, tím zní nižší tón. Ale z toho C se do D opravdu jinak dostat nedá, než tak, že stisknete všechny klapky a k tomu přidáte tu přefukovou. No a tóny nahoru D, E, F, G, A, H, C jsou už potom stejné. Takže od D v druhé oktávě. Tón C, cis, držím přefukovou klapku, pustím všechny. No a vyšší tóny už zahrajete pouze dlaněmi, tady pomocí těchto tří klapek, a to si ukážeme opravdu až příště, a ani to neskoušejte, je to složitý a těžký a ještě to ani neumím pořádně, aby to znělo, jen tak zkusíme. To, co jste slyšeli, ten nejvyšší tón, tak je tón Fis, který je nejvyšší tón, který jde zahrát pomocí klapek bez takzvaného přefukového rejstříku. Takže plný rozsah saxofonu je až nahoru do tónu Fis. Pak má saxofon ještě pod tónem C, pod tím hlubokým. Další hlubší tón, a to H, který se hraje tady nad tou kolíbkou na malík. A je to ten malík jakoby blíž k nástroji. To je tón H, tady ten je tón cis, kis. A tady úplně ta spodní je nejhlubší tón, kdy držím zavřený celý nástroj až po tón C. Samozřejmě všechny tyto klapky taky zavřený. A přidám tady tu klapku, tak mě zazní tón B. A toto byl nejhlubší tón, který jde na tenor saxofon zahrát, tón B. Je to jak když fouká lodní siréna. Tak, to je všechno, moc děkuju, mějte se fajn, koukejte se dál, budu natáčet, až budu mít čas. Zatím ahoj.